Zdravím všechny pařany, kteří si dělají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u další části našeho playthrough The Binding of Isaac, Breath of the Lamb. V tomhle díle bych se rád podíval na už minule slibovaného Jidáše, který nezabil ďábla, ale zmlátili jsme v čestičce bordeláčka malinkýho, který teda byl smutný. Takže jdeme na to, jdeme na Jidáše. Respektive, Jidáš jde na ostatní. Tak, jdeme na to. Dík. Hned začátek dobrý. No a začínáme dál. No taky nic moc koukám. Hele, pavouku. Hej, zkováš se za bobek, co? Nechci vidět. No, ještě se podíváme dál. Kdyby tam byl šutr, tak aby jsme odbouchli spíš šutrák. Two diamonds, proč ne? Dvojnásobný penízky. Teď to ale používat teda nebudu. Tak se rád trefil už do toho. Jo. Další bomba, takže bezvadný. Co máme tady? Oh, Robo Baby. Proč ne? Je to prostě pandula, který střílí normální slzy, akorát že jde přes všechno. Ale nejde přes překážky. No. Děkuji. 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 A děkuji. Ještě nebudeme stále používat dvojnásobný peníze. Co kdyby jsme toho našli víc? Každopádně jdu se podívat nahoru. A tady to odbouchnu. Někde tady. Není tam tajná, bohužel. Truhla, v ní je truhla a v ní peníze. Už máme na dva obchody. Ale bohužel nemáme klíče. Takže nám je to na prd. Vidíte to? Potvoru. Hele, no tak. Ty ses nějak rozfusal, hajzle. Hodnej. A zase bomba. Pézva. Tlačil jsem teda nejvíc, jako asi hodně. To opravdu hodně jsem tlačil. Nakonec to vyšlo. Další penízek. No to je Robo Baby. Já jsem šikovnej. Jsem do toho trošku naběh. Oni prosu brnovali. Hodný. Hele, že by tam byly klíče tři. Ale je tam jeden. To znamená, že my budeme natolik drsní, že stále nepoužijeme naší kartu. Protože můžeme jít do tajný, ve který budou možná další peníze. A nebo taky prd. Použijeme bombu a dostaneme další peníze a další soulový srdíčko. Tak, jdeme se podívat do obchodu, ale ještě předtím, než si něco koupíme, použijeme naše dvojnásobné penízky kartu. Plác. 38. Já to beru. A jdeme pryč. Škoda, že tam nebyl klíček. Tyjo, to bylo poetický, krásný. Wow. No, takže. Jdeme na bose, který ho strašně brutálně rozmlátíme, šmejda. Já přemýšlím tamhle o té červené místnosti. Jdem se tam podívat. Maximálně mi to nevíde. Což je dost možný. Tak, jdem tam, já jsem se rozhodl, až půli cesty koukám. A tady bude trollobomba. Pilule. No. Dík. Už se tam nevracím, protože by mi to stálo celý srdíčko, bohužel, takže... Na Pikachu. Jdeme na bose. Který pin. To se skoro ani nevyplatí používat, by lájl. Bohužel, jako, ale to je... No, tak to si to plivně na sebe, no, to víš, jo, ne, škoda. Jinak, ještě je tady jedna taková věc. Pokud máte problémy s tímhle bosem, tak existuje tady taktika, kterou se teda já nevymyslel, já ji převzal. A nevím, teda asi já si ji použiju, můžete se postavit takhle sem. Teda až vyplivne. Postavíte se takhle sem
a on pin na vás bude skákat jenom tam z té strany a vždycky vidíte, že bude to takhle jenom uhybat. Nevymyslel jsem to já, takže jo, ale jenom vám to ukazuju, že takhle to funguje, dobrý, už mě to nebaví. Jo, takhle na vás může skočit úplně odkudkoliv. Tak, asi takhle, a máme boxu. Ta je super. Máme tady Emperor, ta je výborná. Vemem si všecko. Máme klíč, máme telepilulku, kterou použijem. Dobře, máme tady rozbitý, rozmlácený bobky. A jdeme sem. Vemem si kartu a jdeme dál, jdeme do dalšího levelu. Myslím, že to je docela dobře rozběhlý. Tak. Bomba. A jdeme se podívat do tajné místnosti, ve který bude... penízky. Musím tě říct prd, ale dobře. Myslím, že bude greed třeba. No ten bude teďkon v té místnosti, kde bude obchod, že jo. Takže na obchod zapomenem a jdeme hned do místnosti zlaté. Tak, my o vlku a obchod tady. Teda obchod, i ta místnost. Aha. Lucky to je mnohem lepší než pushpin. Pushpin má šanci, že... jak to je, že piercing shot tuším, že projde, nebo spektrál, jedno z toho, nejsem si jistý, jedna tato, je tam nějaká šance a Lucky Tow nám zvyšuje šanci na to, že něco dropne. Já si to vezmu a nevím, co to udělá s touhle knížkou, ale vyzkoušíme a dostali jsme Rosary, ten si vezmem z jednoduchého prostého důvodu, jsou to tři srdíčka a hlavně soulový, to je super, a jako bonus ještě máme větší šanci na to, že najdeme Bibli, která by nám mohla pomoct k mamince samozřejmě, proč ne? Jako já to beru jako pozitivní, protože vzhledem k tomu, že ještě jediný, vlastně když tak řeknu survival challenge, který nemám hotovej, tak je v podstatě bez zranění dojít k mamce a tam jí brutálně rozsekat, tak by se mi tohle docela i hodilo. Bibli bych určitě uvítal. Tak, zmlátíme, hej, no tak, ale, to tady si mi děláš srandu, ale. Co připadám jak blbec. Dobrý, ale máme málo srdíček, ale máme docela soulovej dost. Vzhledem k tomu, že jsme teprve v druhém levelu, tak je to docela slušný, já si nestěžuju. Bude hůř. Jsem si tím jistý. Tak, výborně, zmlátíme primitivní mouchy, který mě skoro klofly. A pojď se podívat sem. Tak, tenhle ten klíč 100% nevyužiju tady na tenhle ten bordel, ale užijeme to tady na obchod, kde bude greed. Ne. Takhle, já tuším, že jsem něco říkal o Bibli, tudíž... moc krát děkuji. Máme zde další šanci, že uděláme další challenge, který by byl úplně výborný. A budeme se podívat sem. Máme spousty modrých srdíček. Troll a troll. Děkuji. Takže se to moc nevyplatilo. Ne, že by vás to asi překvapovalo. Ale, no, bohužel. Sam ne, tohle nemám rád, tuhle místnost. Tak. No a teď jdeme k bossovi, tomu nakopem zadek a vydáme se do dalšího levelu, do třetího. No máme Bibli, možná škoda, že takhle brzo. Svým způsobem. Ale zase na druhou stranu, bychom dostali nějakou blbost a aspoň tu Bibli máme. Ale jednoduchoučkej monstřík. Nic v podstatě nedělá, jenom je tupej. On umí být dobře tupej. Míta, wow. Když to tuhnu. Výborně, máme HP up. To je úplně super. Tak, máme Biblu. To za to jsem doopravdy moc rád, musím říct. Podívat se, Poison Touch. Vezmu si to, proč ne. Vzhledem k tomu, že je to klasický challenge a není to vlastně challenge na to jedno srdce, tak je to dobrý.
Jo, ty jsi teda ale vytrysknul pryč, teda ti povím, kamaráde. Ještě tadyhle pandulák jeden, který by rád zemřel. Určitě rád. Vylez. Vylez. Tak. Další. Oh. Vylez. Už jsem otočený zády. Tak. Pomáhá. Tak, půjdeme se podívat sem. Krevňobanka. Nebudeme používat. Já chci doopravdy zkusit ten challenge. Který, kdyby se povedl, tak by byl, měl bych velkou radost. Se dodělal Dark Boy. Nevím, jestli jsem ho teda dodělal. Nejsem si tím moc jistý, ale... Odbouchnem. A budem mu dávat peníze. Kole! Tvak, tvak, děkuji mnohokrát. Jdem se podívat sem. Jenom nakouknem. S tím, že je tam boss. Aha. Tím pádem naše šance, jsem chtěl říct, že se... Že byli mizivý. Naštěstí to dopadlo dobře. V téhle místnosti jsem se teď dost bál. Lepší než kdybychom se spawnuli nahoře, tam bych 100% dostal hřachu. A uvidíme, co bude tady. No to je mnohem lepší, no. Mnohem lepší, taky pěkný bordel. A? Já? No tak tam neflusneš snad. Doufám. No, tenhle si vybral asi nejblbější místo. Oh. No, dík. Dobrý. Fuj, penízek. A jdeme se podívat do místnosti s itemem. Abel, já ho nemám moc rád. Já ho nemám moc rád, se přiznám. Protože on opravdu je to nepříjemný. Někdy zase nemáme fetuse, ale to se může třeba změnit, takže já se to takhle nechám. Do obchodu nemá smysl chodit. Nemáme tolik peněz, takže jdeme rovnou na bose. Tak máme tady pestilenceho. Udělá hned hej. Hej zase, hej hula. Neudělal hej, čumím. Však on udělá. Krávo! Mu hráblo! Tak tohle byl ultra brutální šmejt. Tak tohle... Jako, on mi to ještě stěžuje víc, než to je, jako. Tohle jsem ještě neviděl a to, že mám nahráno doopravdy hodně moc hodin. Izáka. No. Pěkný to každopádně hodin nebylo. Hlavně mi zasekal komp. Hajzel. Tak, máme tady Cube of Meat, což je naše první taková ochrana. Není to úplně špatný, si musím říct. Tak, jdeme do čtvrtýho levelu. Tady je vlastně, myslím, Spelunker Boy, když nás nic netrefí, pokud se nepletu. Ale my nejdeme po Spelunkerovi, samozřejmě. Tak, musíme být hodně opatrný. To je doopravdy... Nechci, abych zbytečně dostával fakt rány. Potřebujeme mít co nejvíc srdíček na maminku, i když budeme samozřejmě jí zabíjet biblí. Ale byla by zbytečná škoda fakt dostat tu ránu. Uhnout, to se povedlo, čumím. Naše robot bábetko ho zmlátilo. Deseťák. Hodně dobrý. Dobře, tohle to bohužel musím udělat. Bum. Prás. Tak. Prachy necháme penězma zatím. To jsem řekl moc hezky. Teď mi RoboBaby pomohlo neskutečně moc. Protože se postaralo o ty mouchy, na který jsem se nemohl trefit. A ne, nechci pilulku. Nebudeme chtít pilulky, ale podíváme se tady do tajný. Tu. Kde máme dost peněz? To se hodí. Takže půjdeme se podívat do
obchodu spolu po item místnosti po zlatý, která bude určitě ne dolů, takže tam jdem. Tak, výborně. Co budeme mít tady? A fuj, tenhle je hošklivej, tam nejdem. A sakra. Tady s tím se nedá bohužel nic dělat. Tady doopravdy to nejde. Když začnete nahoře obzvlášť, tak neutečete. No, můžete to každopádně zkusit. Myslím si, že vám to nevíde. Tak to je jedno. Máme tady zlatou místnost, ve které máme I've seen everything, neboli X-ray vision. To si vezmu, protože vidíme tajný. Vidíme tajný. A navíc je velká výhoda, že nemusíme používat žádný bomby. To je velká, velká, myslím si, že zároveň i největší výhoda. Protože tajný nám už najde i špelunker. Respektive špelunker hat. To je ten klobouček takovej, s tou baterčičkou na hlavě. Tak, výborně, máme klíč. To je hodně dobrý. Máme tady. Uvidíme, co nám padne. Bylo by super, kdyby nám padl nějaký lepší trinket. Třeba já se budu opakovat, ale takový curved horn třeba by nebyl špatný. Máme tady Ace of Spades. To je větší šance na to, že nám budou dropovat kartičky. Aha, máme kartu. Two of Hearts, to je heal. Že vlastně kolik máme červených srdcí, o tolik nás to healne. Nic moc úplně závratného. Tak, máme tady poslední dva penízky, který využiju. Další karta se jmenuje Hermit. Tu použijem. A najednou, hle, jsme v obchodě. Tady je úplně jasný, co se stane. Knížka, která mi dává jedno soulový na to, abych jednou použil a pak zase zahodil, nemá smysl. Vezmu si radši jedno soulový za pět. Děkuji vám pěkně. Určitě se nebudu brát ani kartičku, protože už mám dobrou kartičku, kterou si chci nechat, která se jmenuje The Emperor. Ta nás portne automaticky k bossovi. Tak, tady to pěkně smrdí, protože jsem úplně tady někde špatně. Ou. Pavou. Dobře, hej, hej. Aspoň, že nejseš jako pestilence. Ty jako tady mají boj proti sobě, koukám. Oni bojujou normálně. Oni se nebojí teda, koukám. Já se bojím víc než oni. A to oni po sobě asi jdou. Dobrý, máme bombu. Super. Co tady? Jo, tohle docela půjde. Musíme dávat pozor na to, aby nás neobklíčil. Třeba ten ze spoda, co jde. To je on. Tak. Teď už je jenom rozsekáme. No, radši uhnu. Dobrý penízek. Dolů nepůjdu. Má to moc smysl, tady tohle chci zničit akorát. Tohle chci zničit. Co dostanem? Kartu The World. Ta taky není špatná, ale máme lepší. A ty si klidně plivej, jak chceš. Tak dobrý, super, super, super. Já musím říct, že beru to zase pozitivně, je to super. Máme kartičku, máme tady tohleto, který můžeme odbouchnout. Takže dobrý. A máme tady Mom's Pearl, která nám zvyšuje šanci na drop soulových srdíček, respektive na transformaci z těch červených, kdyby dropli, tak plus tuším 10%, že to je. Tak to celý obejdem, protože tam byly ty ošklivý ohně, který by mě klofly, ale tady použiju bombu. Kdyby jsme náhodou narazili na nějakou ještě krásnou opůdek, nějaký Vietnamce, tak aby jsme si mohli něco koupit. Máme tady The Emperor a máme tady Huska. Ale hnusnýho. Tohle je brutální fofrník. Já ho nemám rád, tohodle. To je asi nejnepříjemnější Husk. Pro mě, osobně. Víte, on je fakt hnusný. Teď mě zahnal normálně do rohu. To by neměl dělat. Protože za prvý se mi to nelíbí. A za druhý mi to může ubrat. Bezva. Třebu se zbavit těch malejch. Prosím, jo. Už jenom těch červených, který jsou tady taky pěkně hnusný, ale
jsou mnohem lepší než ošklivý. Nechci dostat ránu. Já nevím totiž, jestli už můžu. Já ne, jsme v katakombách. Tak, pigeon boy. Budeme mít víc peněz. A jsme krásní. Ty jo, dvě čepičky. Ty jo, tak to je frajer, ten se nebojí. Tak. Jsme v pátý úrovni. A tady už nesmím dostat damage. Aha, Bob Sorten Head, ta je nám momentálně úplně na prd, funguje vlastně jako klasická bomba, akorát ji můžeme hodit a je otrávená, takže nebudu ji používat. Půjdeme se podívat třeba sem. Fuj. Tohle je pěkně hnusný už. To byl risk. Fakt se snažím, fakt chci mít hotovýho Dark Boye. Dobrý, pryč. A můžeme se vrátit. Jo. Tak prosím, ať je tady boss. Je tady boss. Ale tohle je pěkně blbý. Tohle je hodně špatná místnost. Ne, to je fakt ošklivá. Musíme si dávat velký pozor. Na to, kam to plivé. Ježišmarja, neplivej. Spone tolik. Hej. Jo, ty jsi tady nějak rozdováděl, hele, ty červený dole. Dobrý. Já se přiznám, že toho Dark Boye chci docela hodně. Takže jdeme rovnou k bossovi. A tady se musím modlit. Ten je pěkně hnusný, ten je fakt odporný. Tak tady se bojím. Tady musím říct, že se fakt bojím. Sakra, bomby. Dobrý. Dobře, tohle jde ještě, ten bude lítat, kohovado. Ale ne, už zase, jde to do kelu. Tyvo! No, vy mi dáváte teda, ale kamarádi, vám povím. Hlavně neplivej, jakmile budeš plivat, tak jsem mrtvej. Jsem. Tajná tady není. Jsme zjistili. Co teď? Ho. Tady ne. Ty svině. Takže Dark Boy smůla. Takže tím pádem můžu normálně jenom prostě zabiju. Co dělá Bible? Můžeme leda lítat, no. Bible nám tady moc nepomohla. Ale vzhledem k tomu, že doopravdy už Dark Boye neuděláme, tak to nemá moc smysl. No. Počkat, on mě trefil i tady? To je blbost, ne? No, vzhledem k tomu, že on ho tak juba doblátí, tak já tady zůstanu. Takže dejte si kafe. Bude chvíli trvat. Ale je to zase nejjednodušší způsob, jak ho zabít. No, je to tůl pes, no. Bude to bohužel trvat. Můžeme dát i ruce vzhůru. Mám ruce vzhůru, co vy? Tak, teď zemře. Výborně. No, tak to se moc nevydařilo. Každopádně můžeme to udělat někdy jindy. A můžeme to tady celý aspoň doprojít. Tak, aspoň nepřijdeme o item. Hele, ne. Jsem si plát přes ruku, už jsem tam chtěl jít. Tak to tady celý doprojdem krásně. Už se došel, ale na krásnou místnost koukám. Hajzl hnusnej. Uhnul jsem výbordelně, to čumím. Jako přemýšlel jsem, že odbouknu dveře a uteču. Svinák. Já nevím proč, ale teď že nemám tohle, ale hlavně, že mám moc boj. Musím říct, že mi to nevadí, protože stejně to budeme hrát ještě moc. Tak, mám si tady penízek a nejdřív musíme dodělat samozřejmě místnost, protože kdybych teďkonc se rozhodl, že prostě to nejdřív odejdu do té tajný, tak bych to pak musel zabíjet znovu a to za mě nechce. Tak, co tady máme? Hajzlové. Pusty srdcí.
Fuj. Tady to budu nějak rozplákat, ne, tady nechci. No už bys mohl umřít. Dobrý, zase srdce, jo. Super, to se mi vyplatilo tu dýt, koukám. A sakra. Je tady v tom pěkný madlajs. Do zadku tě trefím, ha, čučíš co? Tak nesmím tam vlízt, hlavně nesmím na to zapomenout. Chce se bál trošku, ale oky. Huh. Co tady dostanem? Bombu. Co budeme mít tady? Pryč! Pomoc! Oni mě chtějí zníct. No, tak tady nemáme nic. Už na těm přemýšlím, proč tam lezu. Tak tohle je taky pěkně hnus. To je kriplotroň. No to je kripl. Chcípni. To je strašný hajzl. Ty vole. No tak to je pěkný teda. To se mi vyplatilo to jít hledat, koukám. To jsem se na to měl radši vykváknout. Stejně mě zabije. Ne, čumím. Tyhle mě tady fakt vezme všecko, i normální moucha, i ta černá by mě zabila. A mimochodem ta černá nic nedělá. Nemyslím tato tlustá, myslím ta malá. To je strašný hnus tohle. Prostě jdu po tom, že tohle bouchne. Ale ne u mě, prosím. Plus jsme si naštvali tady tu bílou, takže pěkný. Už hební. Tak to se teda fakt moc nevyplatilo. Tak to se brutálně nevyplatilo. Už to začíná. To je strašný creep. Nesnáším prostě, když se mi takhle nedaří. Ale tak to asi všichni, že ano. 25, no a k čemu jako, kde to utratím, prosím tě? Kde? No. Kde? Takže sice máme jakoby jednu tu, jo, jako jeden level, ale je to, co jsem chtěl rovnou k mamince a to se mi asi nepovede. No dobře, takže budeme mít trošku víc peněz. No, budeme se podívat třeba tady nahoru. Jsou tři prachy, výborně, zase trošku víc peněz, to je vždycky dobrý. A samozřejmě na druhé straně celého levelu je tenhle paňáček, o kterého použiju bombu teda. Ne na něj, ale jenom na to, abych ho se osvobodil a mohl k němu. Ten mi dal kartu Joker. Vzhledem k tomu, že v týdle vlastně v tomhle levelu jsme neměli nic jiného, tak já si ji vezmu a použiju. Oh, fire rate. Určitě chci, budeme trošku víc střílet. Trošku hodně víc a jdeme do ďábelské místnosti. Ve který máme kupis Tail a lítání, takže nechci, děkuju, naschránu. Tak dobře, takže to dojdem si pro item. A uvidíme, to bude zase špatný. Oni mě chtějí strašně moc zabít, já to vím. Jako ale střílíme docela solidně. Tyba, ta bílá moucha teď mě ale hodně naštvala, protože ho chrání. Vidíte to? To je průštvihovka. Ty
jsi taková hajzl? Nesnáším vás, všechny vás nesnáším. Ještě jste hajzlové k tomu. Fuj. Takhle se chovat k jídášovi. Jak se vůbec můžete opovážit? No a ještě jsem si nevzal bombu, chytrák. Tohle bude asi zajímavý. Nějak jsem uhnul. Každopádně mě je jedno jak. Fungovalo to. Ještě vím, vidím tě ve spot, neboj. Tady jsem pav. Já si klidně vítej. Tyvo, teď jsem trošku si ho odstrčil na špatnou stranu. Dobře, máme klíč. Co mi dáte? Skeletonky. Vezmeme si ho, co s ním jinýho, a můžeme aspoň se rozpofrovat hezky. Máme tady kartičku, two hearts, použijem na prd. Co tady budeme mít dál? Ještě tam máme jednu zlatou místnost, jo, zlatou místnost kecáme, ještě tam máme jednu zlatou truhlu. Takže taky můžeme vyzkoušet, co v ní bude. Maximálně tam zase nebude nic. Nebo to, co nám nepomůže. Jsem si cvrknul mikrofonem do nosu. Taky moc pěkný. A uvidíme, co tam bude, no. A co tam dostanem? Všechno. To není zase tak špatný na druhou stranu. No. Takhle, ještě to do pytle házet nebudu. Myslím si, že to nemá moc smysl. To bych musel dělat furt jedno na to samý a to by mě nebavilo. Aspoň je to výzva na druhou stranu. To nebude tak jednoduchý. Najít ti, Já se potřebuji pohrbat na lipáku. Ještě furt se drbu, ještě furt, dobrý. Ty jsi se otočil, jo, ty jsi ale chlapák, umři. Pojď. Rozeběhnu ty čas, rozeběhnu a je to. No, to dejme tomu, no, proč ne? Jdeme pryč, odsud tady máme tu ďábelskou místnost krásnou. Která je úplně na prd. Nechci to. Jdeme pryč. A máme tady arkádovku. To není vůbec špatná. Fuj. Máme tady našeho brontosauráckýho prdiče. Bouchni. Tak, nebouchnu si úplně ideálně. Tohle bude bolet. Prosím, ať to neodbouchlo. Dí, naštěstí jsme Brutus rychlí. Pojďme se podívat sem nahoru. Spousty peněz. Arkádovka se bude mít, jo. Ty jo, ale hodně peněz. Pojďme třeba sem. Hele. Čučím. Pleších trošku a jdeme se sem podívat, co tu máme. Hourglass. To je bohužel jde úplně na jednu věc. Pak jenom na jednu. Na to, že zpomaluje. Tak, máme tady ještě ošklivější místnost, než jsem doufal. Bych moc rád, kdyby už skončila ta místnost. Fakt už tady jsem dlouho, se mi to nelíbí. Naštěstí to byla ta, co se ke mně rozhodla bydlet. Respektive u mě rozhodla bydlet. Dobrý. Tady se nedostala ráno, to s čumem teda. Dobrý. Co to tu máme? Máme tady The Stars. To už je nám na prd, už jsme byli.
v naší zlatý místnosti. A truhlička, ve který je ty kurník šopák peněz, už máme 99, jo, máme 99 klíčů skoro. Ale ne, nemáme smění. Ej, ono odtrčil, to nepla. A ještě plivou dvojnásob. Tím pádem. A nikdy nevím, jestli budou plivat nebo lítat. A teď plivám. No, překvapilo mě, že dobrý jako. Ale hele, a dost už ale. Tak něco jsem řekl, tak to bude platit. Půjdem třeba sem. Tak stále máme Bibli, kterou teda použijem tady na zdejšího bossa, čistě maminka. A nejdřív se k němu samozřejmě musíme dostat, to už bude trvat toho 99 peněz zase. Arkáda bude hodně brutální. Ty, já ještě si do toho naběhnu, debil. No, to se dá dělat, no. Mouka. Ty mě kousla potvrdá, já jsem si tím jistý. No, bomba určitě, penízek taky dobrý, půjdem dolů. Tak tohle je na díl. Dobrý, a teď jenom tuhle tu už bude. Dobrý. Tohle bude trošku těžší. Tak doufám, že to za to stálo a nebude tam nic. Boss. No. Dobrý karta. Hierofant. Si vezmem. A teď budeme strašně rychle zdrhat. Tak třeba svonete jedno třeba takhle. Pojď, pojď, pojď bodáku, ty sviňáku. Pojď, a vidíš, ty už jdeš, ty jsi hodnej nějaký. Tak, výborně, tohle bude strašná průda. Tak jdeme nahoru, doufám, že to už bude, prosím, obchod, výborně, máme tady čubáka. To je brutálně rychlej. A to je opravdu brutálitní rychlík. Šel chvíli na šikmo, smějte den. Co mě moc nelíbilo. Už se, že mě kousneš ty hajzle hnusná. Ty co, který blbec. Jo, ten střílecí, on ještě z těch vystřelil předtím, když umřel. A vystřelil směrem ode mě. Co máme tady? Opovaž se mi říct. Dobře, to je aspoň tak, jsem chtěl říct, že bude třeba dvojnásobný něco. Baterka. Vezmeme si baterku. Stejně z ní máme prd, co dělat. Tak a teď konc už jediný, co udělám, tak je arkáda. Což bude pro vás určitě zívačka. No, tak ale máme tady tyhle ty hnusy ještě fialový. Dobrý, musím vobí jako blbon. Tak jo, přesně v tohle jsem doufal. Tady bude tato paní. Která opravdu bych byl rád, aby mi dala něco na damage. Třeba cancer svým způsobem by taky nebyl špatný. Ale skatole. Děkuji moc krát. To je dobrý. A teď budeme tady strkat do tohohle prachy. Polaroid. Ani náhodou. Když budu chtít, tak si ho vemu z maminky. A klíště 10% života dolů u bosů, jako jim, ne nám. A ještě a Polaroid nás dostane do česty, do který teda absolutně nemáme naběhlo, takže ne. Dej mi něco normálního. Hlavně to nestrkni směrem k tomu klíštěti. Jsi taky mohla dát něco, co by bylo mnohem jednoduššího, lepšího. To. Oj, když my se máme vlastně rádi. Ne?
Ne. Nemáme. Ale nenašel jsem tajnou. To je docela škoda. Zkusím ne... Aha, kartička. Chariot. Určitě ne, vezmeme si radši The Emperor. Který nás pak, pokud se dostaneme k Ďáblovi, tak nás dostane k Ďáblovi na... Instantně, jakože prostě to se mi nebude chtít určitě bojovat s těma ostatníma, co tam budou. Nechci chariot! Já to posunu co nejvejš, tak hodný. Ooo, tohle jsme ještě neměli, chci to. Otazničkový soul. Vidíte? Takhle střílí, furt takhle lítá, lítají s nimi potvoráci, nemyslím si, že je to úplně ideální. Neměli jsme to, tudíž jsem si to vzal. To mě bude štvát. Oh, děkuji mnohokrát! Fuj! Náhle se mi změní pohled na svět. Ale to klíště se mi tady nelíbí. Kšc! Hodný klíště. Vzali jsme si pro jistotu ještě šťastný paleček na noze. A tady si můžeme vzít nějaký srdce, ono už je to stejně jedno. Stejně to nevybouchne. A ještě jedno. Výborně. Takže prd. Jdeme si pro srdíčka, no i než to jedno, půjdeme sem nahoru. Chci tajnou. Teď naše damage spočívá v tom, jak rychle střílíme, a ne jak moc velký rány dáváme. Taky není špatný. Si to vezmem. Bomby se hoděj. Děkuji. Musí být furt v pohybu, to je asi na tom to nejhorší. Oni furt plivou, hejzlové, dobrý. Uf. Srdíčka tady jsou. Máme tam tu tajnou, kterou jsem chtěl, ale srdce mi ji zapláclo. A teď i ostatní havěti. Děkuji. Co tu máme? Pilulky. Některý už jsme zkoušeli. Telepilulka například. A tuhle nevím. Bet. To je skráka smula už. Tohle to je hnus velebnosti. Uf. Ne, tam nelez, ty srdce, vypadni. Rychle, rychle, bouchni bombo. Uf. Dobrý. Takhle, s maminku zabijeme, zabijeme It Lives, jenom to se k ním dostat. To bude asi nejtěžší. Tak půjdem třeba tudy, ono je to jedno. Tady je klíč, který teda asi nedostanu. Musel bych použít Bibli. To jsem mohl použít předtím, to mě nenapadlo. A jdeme zkrátka už na maminku. Mě už nic jiného stejně nezbývá. Tak jo, tak pojď, tvoro, ale ty musíš ještě... Pojď, tak. Fuj, tohle se vždycky strašně bojím, to nemám strašně rád. Tak jsme u maminky. Tady počkáme, než dupne a teď ji zabijem. Výborně, máme Polaroid, ten ať si nechá. Máme Range Up, to je hodně dobrý. To je strašná lajna. Brutus splivač. Jdeme do dalšího levelu, což je bomba. A tady je to pěkně ošklivý. Takže jsme tajnou. Překvapující, udivující a Bůh ví co všechno. Ty jo. To opravdu naše damage spočívá v rychlosti. Toho jak moc. Střílíme, co máme mít tady dole. Tři penízky. Budeme tady třeba horu, ale to je jedno, stejně to budu muset prolíst celý, jak se znám. Ech, jo.
No skoro nabito. To je dobrý docela a tohle už je horší teda. Tak jdeme sem. Ano a tady to nebylo. Že by to bylo nějak překvapující, tu teda v žádném případě, ale bohužel prostě, nepovedlo se. Tak ještě se tam vlezu, jestli tam nebude tajná třeba, nebyla, a to je docela dobrá místnost, tu doděláme. Mám tyhle panduláci. Tak, co to tu máme srdce? Pěkný. To nám tady hned Grdy Junior vysvětlí, že prostě ne. Aha. Dva Grdy Junior. Fuj, stih jsem to. Ha. Nevysvětlili. Čumím. Tak pojďme třeba tudy. No, dejme tomu. Gurdy zase, jo. Už jděte do čudu s Gurdym. Ještě plus je problém, že střílíme fakt rychle, takže ho vždycky vychýlíme z toho jeho kurzu. Pojď ho zastavíme. A on se po nás rozjede jinak, nebo jinam. Dobrý. Uf. On třeba sem, prosím. Ne, to bylo úplně jasný, že to nevíde. Tam nejdu ani. Můžeme to zkusit sem, můžeme se podívat. Tohle chci. To chci. Říkejte si, co chcete, tohle chci. To je pro mě strašně důležitá věc momentálně. Potřebuji se odsud dostat co nejdřív k bossovi. A samozřejmě to platí i pro všechny ostatní levely. Pojďte, Kubíku. No a tady mi tím způsobem není vůbec špatná. Dobře, střílíme jako blázen, ale i tak. K tomuhle mít ještě nějaký damage. Jen byl špatný. No. Pojď, Čubíku, umři. Máme tady monstráka. Tohle zabijíme teď momentálně. Tak tady to je. Tak teď nevím, teď se mi promíchali. Možná tenhle, že by nebo ten druhý, a jen zkusíme tohle. Tak to byl ten druhý. Byl tenhle. Ono už je to jedno teď kterýho, jako jo, ale... Tak, jeden je mrtvej. Druhej taky. No, tak máme kompas a teď víme aspoň, kde je ďábel, nebo ďábel, respektive ďábelská, no, už kecám blbosti, respektive boss, protože já jsem viděl tu lebku a hned to mám spojený s nějakou katastrofou. Grdy, no jistě. No, jak jsem říkal, spojený s katastrofou, už to začíná. Tady Gurdyho, což je taková katastrofa. Dobrý. Klíč, no, dobře. Do česty stejně nejdem, tak je to jedno. Tak, nevím, jak jsem to vykličkoval. Třeba jsem rád, že se mi to povedlo. To jsem debil! Ty kriple, chcpni! Tady fakt ty vedu úplně všechny borůvky na světě, tyjo. Fakt jako, ale. Ať je to cokoliv, tak mě to schopný to zabít prostě. Jdem se podívat sem, prosím. Výborně. Jo, aspoň máme nějaký srdce navíc. Jsou spiritový. Jo, taky hodně dobrý tohle, to je taky super. Tohle já použiju, odbouchnem to, já nebudu ani hrát. To nemělo smysl určitě. A rozboucháme to tady trošku.
Tak, takhle. Plác. Teď zkusíme jít pryč. Dobrý, to jsem to nevyplatil, jdeme pryč. Jdeme na bose. A což je smrt? Černá smrt, jo. Ten bleje furt tyhle ty ponožky. Takže je to zlý. A zase je z ní spousty itemů. Hezky jsi to schytal. Na mě umři. A už lítá. Tohle potřebuji zmátit. Koukám, že... Ale černý není úplně špatný. Černá smrt, protože on... Víte, co nám tady nechal věcí? To je docela dobrý, musím říct. Už jenom potřebuji ho zmátit. Ouf. Poslední pandulák, jo. Dobrý, máme malýho mít boje. Máme tady nějaký věci. Bomby, soulový srdce, plus tohle, výbordelně. Tady ďábelskou místnost, kterou absolutně nevyužiju. Ne, máme tady sice lítání plus spektrál týry, ale to nebudu chtít. Plus tady máme Book of Seven Sins, a je tohleto. A to je vlastně, že nám dá buď to penízek, bombu, nebo klíč. Nebo srdce ještě. A jdeme do dalšího levelu. To je až předposlední level. Já doufám, že to nějak zvládnu. Chci se dobojovat, doprobojovat nějak k It Lives, neboli k srdci. Jakoby k srdci. A on se uvidí, no. Buď to vyjde, že se podíváme za Satanem, a nebo ne. Co mě by bylo samozřejmě radši, kdyby to vyšlo. Ale to ne vždycky jde. Výborně. Teď zabijeme tatínka možná, jo, povedlo se. Tak, teď tady zmlátíme vnitřnosti. Dobrý. Máme tady už posledního bossa, prosím, který bude strašně rychle mrtvej biblí. Výborně. Jo. A dostáváme se k It Lives. Tady dostaje ťavku biblí. A je to. Hustý. Tak. A dostáváme se do Sheolu. Kde... Automaticky používám naši kartu od začátku, kterou vezem, a to je The Emperor, která nás portne automaticky za ďáblem nebo za bossem, který je v tom daném patře. Takže jdeme na to. Jsi strašný hajzl, viď? Prostě musí mě trefit. Výborně. Hej, ne! Oni si mě podávají normálně. Ruky do ruky. Oh, dva jo. Hej, no tak! To stůž! Hajzlové. Půlce nebo něco? Ne. Pliveš? Dobrá. Tak budeme tady na té straně. A budeme uhybat. A doufat samozřejmě, že budu uhybat správně. Dobrý. Tohle je na deal trošku, ale funguje to, takže to budeme praktikovat. Opravdu to funguje. Ďábel trvá jako prase. Střílej, pojď, furt střílej, pojď. Furt střílej, výborně. Dostali jsme se aspoň do téhle fáze. Ne, meat boy.
A ona se ve mně spawnula. To ať jdou do čudu. Je nespravedlý. Jsem prokličkoval, ani nevím moc jak. Ani že to fungovalo. Pojď, pojď, pojď. Jo! Tak jsem to nakonec dal. Největší rány mi dávaly ty na začátku. Dobrý, takže jsme zmlátili ďábla s naším jidášem. Zaplé pán Bůh, že už s ní nebudu moc nic dělat. A výborně. Otevřeme s jidášem naší truhličku. A tím to končí. Ten konec už jsme viděli. Takže já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuhletu epizodu našeho playthrough The Binding of Isaac, Brother of the Lamb. Samozřejmě doufám, že se vám to líbilo. A i temy už se nám taky kompletujou, už máme docela už jenom málo secretů. Je to docela zajímavý. Uvidíme se u dalšího playthrough, další epizody. A budeme se zabývat Kainem, který bude chtít zabít ďábla. Když to bude dobře rozehraný a budeme si věřit na pana, jak já říkám, křížkovýho, když je to otazníček, tak půjdeme do česty. Uvidí se podle toho, co bude. Takže se mějte hezky, uvidíme se u dalšího playthrough, zdraví vás Fimlar a čau čau!